Takže lidi, nás u dalšího videa Memestik a tohle už je 52. díl Minecraftu. Pro tento díl lidi, chtěl jsem vás poprosit lidi, pokud byste chtěli další díly, už jako že to bude kvalitnější, vám slibuju, máte moji, já nevím, důvěru, že dneska, až to uvidíte ten díl, že prostě ten 52. díl, až uvidíte, že se vám prostě nebude sekat. To bych chtěl jako za prvé lidi. A za druhé bych vlastně poprosil lidi, jestli by tady mohlo vzniknout 5 až 3 lajky nahoru. Jestli jo lidi, tak by to bylo úžasný, že prostě bych viděl, že ten Minecraft vlastně sledujete. A ještě jsem se chtěl lidi mega omluvit za to, že minulý díl neměl zvuk. Což je moje maličká chybička, za kterou se omluvám. A doufám lidi, že už se dneska nestane tahle chyba. Jak říkám lidi, dneska, jestli tady už vidíte lepší kvalitě, tak můžete říct si, konečně jste mi řekl, že to pochopil, konečně já vyslyšel. Takže jste si to takhle řekli a teď jste si museli to video stopnout a teď jste si řekli, ty vole, super, už se mu to nesteká, dobré, to odebírá znova. Takže lidi, budu rád za další odběry, jestli dáte, což vám budu hodně děkovat za tohle. Já bych se ještě lidi chtěl omluvit za to, že vlastně ten minulý 51. díl nebyl to video, jako bylo to video, ale z toho Minecraftu a nebylo mě slyšet, takže za tohle bych se chtěl omluvit. Je to teď špatným směrem. A takže lidi, prostě se chci omluvit za tyhle maličkosti, nebo velké maličkosti, že prostě se mi to minulo, že se mi to prostě nepodařilo, takže se za tohle omluvám. A jestli lidi byste chtěli jako další díl z Minecraftu, jako pokračování prasatého třetího dílu, protože by měl být lepší kvalitě, už to by to nemělo sek a už by prostě mělo být všechno úplně v pohodě. Takže lidi, pokud máte o tohle zájem a chcete, aby už příště jako vycházeli normální díly v normálním stavu, že už to nebude sekat, že prostě už to bude kvalita dobrá, že už nebude to se lagovat a takhle další a lalala. Tak dneska tady hoďte těch 5 lajků až 3 a můžete lidi příště se dát další Minecraft díl, ale tentokrát už to nebude sekat. Ohledně skinů lidi. Co já jsem pořád říkal, našel jsem si právě včera, až jsem našel kolegu, který by mi mohl udělat skin. Tam mi říkal, že dneska mi ho udělá, ale že to nestihne do 50. dílu. Do 52. dílu, pardon, nebo se dopratu. Jak vidí, pomaličku se blížíme ke stovce, což je krásné číslo, protože za chvilku my máme 52, příští 53, lidi tam krásně utíká, jak na masle běžícím, no na páse prostě běžícím. A tady právě jsem se dneska rozhodl, že dáme takový menší projekt, takový oddychový projekt, že prostě dneska dáme ještě takový klidoučku a pak příštím tomu díle, že prostě budeme prohledávat jeskyně, mám plánu, příštím díle už. Ale dneska jsem se ještě chtěl trošku tady k tomuhle vrátit, že mě to právě minulé hodně zaujalo a nejen mě, ale spousta z vás fanoušků to zaujalo. Tenhle projekt jako ten, co kdy, jak kdyby tady stavíme ten mini přístavek, tak to vás strašně moc zaujalo, což vám mega děkuju za facebookové ohlasy k tomuhle dílu, takže vám za tohle děkuju strašně moc, se vás to vážím a já doufám lidi, že pro tento díl budeme stříhat a sdílovat, že prostě stavěnkovi už se to neseká, že už to má lepší kvalitě a prostě všechno a všechno další, jo. A prostě doufám lidi, že dneska ještě na tohle kouknu v renderech, takže už to prostě bude lepší. Ale to se ještě uvidí, protože jo a ještě lidi jsem chtěl říct si to, že dneska bude aj něco nového, bude to série nová, která se spouští kolem, která se spustí 19.25 na Facebooku lidi uvidí novou sérii živýho přenosu, takže lidi, pokud byste chtěli vidět nějaký živý přenos můj, tak běžte na Facebooku dneska a koukejte se 19.25, bude živý přenos z jedné hry nebo nové série. Řekl vám nic tomuhle, co to ještě bude, protože to vás ještě nechá překvapit. Ale lidi, prostě bude dneska, bude tam tomu ještě host dnešní, který možná bude příští díle aj, ale uvidí se celkově, jak to bude. Ta série mám na plánu už to delší dobu, ale spustil jsem to až nějak trochu pomalu, protože jsem neměl na to moc času.
Jiným jsem si slyšel lidi omluvit za to, že nebyl minulé dvě keci, což vím, že je moje chybička, že vy, spousta lidí to tady sledujete tyto věci a že prostě vás zajímají tyhle věci, takže chci si omluvit. Ohledně blbý keců lidí, blbé keci, příští týden, neboli už od, myslím, že od neděle bychom mohli zase pokračovat našem navážení blbý keců. Blbé keci lidi, máme aj ohlasy k tomu, aby se trošku změnili. Lidi, teď s vámi budu mluvit jako youtuber s fanouškama. Chci se zeptat vás, spousta lidí chce, aby se blbé keci úplně změnili. Lidi, chci se vás zeptat, kdo chce, aby blbé keci, jak je dnešní a další díly, jak byly, tak ať jestli mají zůstat tak, jak byly, anebo chcete, aby se trošku pozměnili. Napište mi do komentářů, můžeme zkusit obojí, ale řeknu vám, nevím, jak by se to vám líbilo a trvalo by to díl času, takže to nechám na vás. Ale prostě, jestli lidi máte o tohle zájem, aby jako prostě blbé keci byly stejně, jak byly předtím, tak mi to dneska napište, protože spousta lidí chce, aby blbé keci se trošku pozměnili. Lidi, řekněte mi, co na tom chcete přesně měnit. Já nevidím chyby, nevidím ani nic, co by prostě v tom stálo, aby se to muselo měnit. Řekněte mi lidi a já klidně to změním, ale já nejdřív chci vědět, proč to chcete změnit. Já nebudu zmiňovat něco a pak zjistím, že to bylo na prd, protože vám se to nelíbí. Máte k tomu pak děsné ohlasy, že prostě nechcete to, že to chcete, aby jsem to zrušil a další věci. Takže lidi, řekněte vážně mi na rovinu, co chcete a já se podle tohohle zařídím a řeknu vám, ano, tohle je v možnostech, je to možný, není to žádný problém, můžeme to natočit. Ale lidi, já vám říkám neustále, jestli chcete něco, tak prostě zatím běžte a chtějte to, protože lidi, když tady přijdete na můj kanál a řeknete si, Steven Twix si, já nevím, plácnu, natačej, třeba lolko, jo, třeba lolko, řekněme. A tady já řeknu, OK, zvážím to, dobře, sleduje to hodně lidí, beru, natočím. Ale vážně lidi, pokud máte takové zájmy, jako že by se měl natačit jiné hry, kromě Minecraftu a Simíku, tak mi to klidně napište, já se podle vás zařídím a řeknu vám, jestli jo nebo ne. Ale dneska jako lidi, co teda ten plánu, než... Sakra. Jde prokončit. Co dnešním tom plánu je postavit ten vodopád maličky a aby to vlastně teklo dolů a neteklo to někam jinam. A další věc, co je dnešním ještě plánu, je vám trošku osvětlit neboli vysvětlit, co ještě bude dnešních věcí, neboli co se ještě stane s mým kanálem, nebo jestli bude končit. Lidi, chci vám říct, minule byl ohlas, že Steven Twix skončí. Lidi, kolikrát mám ještě říkat, že já nekončím. Já neodcházím do důchodu, já neumírám, jo? Nebo že by jsem měl stek, že by jsem už na to prostě neměl, že by jsem to nezvládal. To se nemusíte bát lidi. Já mám dost trpělivosti, takže lidi, prostě nemusíte se toho bát, že prostě by nebyl díl, protože je možné, že prostě by nemusel být ten díl, ale že prostě on ten díl se nahradí, že? Ale prostě tady záleží lidi na tom, jak vy často to sledujete ten Minecraft, jaké to je kvalitě ten Minecraft a další hafo a hafo věci. Ale doufám jako prostě lidi, že si vezmete to jako příklad, že mi trošku odpustíte z této věci a že prostě budu doufat, že prostě se vám dnešní díl bude líbit, protože zase řeknu vám to takhle, snažím se dělat co můžu, jo. Nejsem nejrychlejší, nejsem nejpomalejší, ale jak říkám lidi, nemůže se dělat všechno. A jestli by se lidi jako vážně něco chtěli nového na ten kanále,
tak jako to napište, protože vlastně já nemám s tím problém jako něco vám udělat nového na tom kanále, protože neustále něco měním a není dneska jediná věc, jako co se dneska tak chystá, protože ještě jsou další věci. Takže prostě lidi, já vám říkám, pokud máte zájem a chcete nějaké nové věci o mém kanále, já se omlouvám, mi tady něco se mi stalo, jo, takže se omlouvám, ale opět. Prostě lidi, pokud vážně máte nějaké ty nápady, co by se dalo všechno natočit, tak mi o to pište, protože, jak já říkám, všechno, když se chce, tak to jde, ale jak říkám se vždycky, pokud to chceš, tak se zatím běž, ale musíš to zvládnout, nikdo ti nepomůže. Ale ono to, víte co, jako já pochopím, že máte zájem o nějaké nové jako série, ale tady zase jde o ten čas a to je to nejsrandovnější, víte proč? Protože když se řekne u mě čas, jestli mám čas, tak se vždycky řekne to, stejná věta. Hele, sorry, já něco mám jo dneska a zkuste asi hádat, co by jsem dneska měl mít, jo? Nemusí to být přímo natáčení, ale může to být úplně cokoliv. Tak. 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 Takhle to vezmeme ještě nahoru. A pomaličku to pustíme dolů. Jo, protože lidi, kdyby já jsem měl úplně natáčet každý den, tak asi videa by byly horší kvalitě za prvé. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že by prostě nebyly tak dobré, jak bývaly. A prostě to za třetí, co je nejdůležitější asi takhle, je to, že prostě ty videa by ztratily smysl. A to by asi byl už pro mě celkově čau čau. Prostě absolutní konec. Mě by přestalo bavit to, jako prostě, kdyby mě přestával bavit natáčet lidi, tak asi už odejdu dávno. Ale víte co, já to nedělám pro nikoho. Já to dělám pro lidi, kteří se na to dívají a dneska si říkají, ty vole, zase ten stavím, tím má pravdu jedné věci. Zase něco mám dělat, ale zase jako co mám přesně dělat? Víte, já vám řeknu jednu věc. Když já jsem začal na YouTube natáčením lidí, tam mi trvalo, protože jsem moc neuměl natáčet, za prvé jsem měl na to málo času, za další věc bylo to, že nebylo na to úplně tolik času, jak by se měl mít, ale pak se stalo mi to, že prostě ten čas začal být, protože už jsem jak kdyby přestával mít, jak kdyby, jako chodil jsem normálně do školy, to ne, ale prostě už jsem si začal dělat čas, že jsem říkal, no dneska třeba budu něco natáčet, možná se mi na to vejde ten časový limit, ale prostě lidi, vemte si ze mě příklad, já jsem natáčím už 3 roky půl, jo, 3 roky jsem tady na YouTube s vámi a neustále si něco připravuji pro vás, neustále myslím nové série pro vás a prostě vždycky jsem přichystal na to, že prostě udělám nějaký speciálnější díl, že prostě vás bude zajímat a že prostě nevím, jak vám to mám ještě jinak vysvětlit. Prostě jestli máte lidi od tyhle věci zájem a zajímáte se o videa jako o moje, jak to dlouho natáčím a takhle věci, tak lidi, existuje jedna věc, existuje Skype, Facebook. Hodně z vás se mi ptá pořád na jednu stámou blbost. Už je to jakby, ne, že by mi to rupou vůli toho nervy, ale že prostě, jakby si říkám neustále, jestli s tím člověkem má to ještě smysl mu to neustále říkat. Protože, vemte si, mě je 15 roků. Před 3 rokama jsem začal na YouTube. A dneska lidi, koukejte na mě, jo. Prostě dneska mi je těch 15 roků.
YouTube se věnuju naplno, aby jako moje videa prostě měly smysl, tak se tomu věnuju naplno a neustále naplno něco vymýšlím nového, aby prostě jako zase si řekli lidi, ty vole, zase jste tak smáno video, tak jdu na něho koukat. A víte proč? Já to nedělám jako proto, že bych sem něco chtěl úplně dosáhnout, jo. Mám taky nějaké cíle, ano. Ale zase lidi, já když jsem si šel na YouTube, tak jsem věděl, že nebudu mít úplně miliony odběrů. Ani dneska nemám ty miliony. A prostě já si uvědomuji pomaličku to, že prostě je absolutně zbytečný, jako, že pořád něco chcete. Pokud lidi chcete a nejdete si zatím, tak vám říkám, nikdy toho nedosáhnete, protože si zatím nejdeš, tak nedosáhneš nikdy toho, co chceš. To je moje rada a řeknu vám lidi, tady touto radou už se zařídilo více lidí a já jsem se tady touto radou chytil tehda, kdy mi bylo těch 12 roku a on ten, jestli si pamatujete na příběh o kámošovi, který mi vlastně naučil natáčet, tak lidi to, tady teď mluvím za něho a řeknu vám, tady tento klučina, kdyby mi tehda nenaučil natáčet, tak vám řeknu, asi dneska už tady nenatačím, protože asi bych to neuměl, že? A to za prvé, a za druhé je to, že lidi, já se snažím pro vás dělat to, co je v misiách a prostě vždycky bude v misiách něco. Další věc lidi, co by tak mohli zajímat, asi by bylo to, jak asi dlouho natáčím lidi. Každé video asi, na které jste se zeptali, někdo se zeptal zra. Tak prostě natáčím ho asi takovou hoďku, pak se dostane mojemu stíhačovi, což zase trvá. Pojď, pojď, to prčic. Nahoře? Je to nejon. Musím si myslet, že tam prostě je ten skladný. Ne lidi, prostě vemte si tohle jednu věc. Já jsem na YouTube 3 roky. 3 roky přemýšlím na tom, že jednou z tohle věci budu pokračovat, ať mi bude 18. Lidi, pořád mám tu plánu, pořád mám miliony, miliony plánů v hlavě, co ještě bude na mém kanále. GTAčko se blíží, lidi, klepe úplně na dveře, že už kdy lidi, už se mi neustále ptáte, kdy bude GTAčko, kdy bude GTAčko, lidi. Ta druhá věc, tomu GTAčku. GTAčko se blíží co nejrychlejší rychlosti, ale musíte mi dávat trpělivost ještě chvilku nějakou, protože není to tak lehké, jak si úplně myslíte, jo. Jako, říkáte si teď lidi, jako, prostě, že to mám mít co nejrychleji, že? Ale já vám řeknu lidi jednu věc, když to budu dělat úplně všechno rychle, tak nebude už pak mít smysl s tím nadále pokračovat. Tak já tady ozdobím trošku. No, zatím to je zajímavá konstrukce, když si vezmete, jako, víte co, já jsem si vlastně zjišťoval včera, mi někdo psal, jak beru moji kariéru youtuberskou vážně. Lidi, já jako youtuber jsem si uvědomil jednu věc. Nemusím dělat všechno jenom proto, aby to bylo všechno rychle, rychle, rychle. A víte co? Já to dělám jenom proto, protože mi to baví, to za prvé, a za druhé, kdyby mi to nebavilo lidi, už tím dávno asi flaknu, že? Ale neflakl jsem. A víte proč? Protože když vás nic baví lidi, tak se tím jdete. Ne jako spousta lidí, kteří si prostě myslí, že on to přijde všechno samo. To nikdy lidi nemůže přijít samo. A řeknu vám, víte proč? Protože oni si všichni lidi myslí dneska, že prostě jenom kývnu a hned budu mít 20 000 odběratelů. Lidi, tady to s tím v světě nefunguje. Nikdy to nebude fungovat a nikdy to ani nevznikne. A nevznikne to z jednoho důvodu, protože nemá to smysl jako dělat pro vás, pro některé lidi něco, jak říkal mi kámoš, můj příbuz mi říkal, který taky natačí na YouTube, mi říkal, že nemá cenu, absolutně nemá cenu natačit pro někoho videa a pak je to, aby lidi prostě tomu měli něco blbého. Víte, já vám řeknu jednu věc lidi, pokud si jdete za svým YouTube kanálem a chcete, aby byl nejlepší ze všech kanálů, které existují, tak si zatím běžte. A víte proč? Protože lidi, když já jsem si zakládal YouTube kanál, tak jsem taky nevěděl úplně všechno, že? Protože není to tak lehké úplně. Jak se vám všem zdá dneska, že jako jenom pískneš a už máš 20 tisíc. Ne. Víte co lidi, já se teď kouknu na chvilku tam. Tam se nepřepalu.
mnohem výšky. O, ne, ne. Tady to ještě pak jako vylepšíme, že tam dáme jak džury, že to jak kdyby tak trošku zakopneme, jakože tak to okopneme, okopáme a takhle další a blablabla. Protože když se na toho lidi kouknete, tak to je zajímavá konstrukce, že? Protože máte šutry ve vzduchu. Doby dneska lidi, já chápu dobře, některé šutry vážně jsou ve vzduchu, ale lidi, tady tato konstrukce je dost zajímavá a já si myslím, že lidi na další dobu. A čau. Tak, super, je mrtvý, já se najím. Kde je to jino? Tady? No a prostě lidi, musíte si říct jednu věc z tomuhle. Já jako youtuber už jsem si prožil velké věci. Ale pořád přemýšlím lidi na tom, co nadále budu pro vás dělat. Protože pořád přemýšlím, že YouTube mě neustále nějak bude jako, nebo spousta lidí chce, aby jsem si prodal svůj kanál. Lidi, zapomeňte na to. Jako já vám řeknu proč. Oni si všichni myslí, že já jednou prodám svůj YouTube kanál. Já ho lidi nemůžu prodat, já ho můžu prodat za prachy, ano. Ale víte, co by tady vzniklo s tím? Že by já jsem opustil své fanoušky za prvé. A za druhé, že by lidi už neměli cenu sledovat toho YouTubera, protože by už viděli, že to je úplně někdo jiný. Že to není třeba, já nevím, třeba řeknu Pavlík Fulík, jo? Pavlík Fulík, že by to třeba už nebyl, jo? To je úplně jedno, ale ono tady jde o to lidi, o ten princip, že YouTube je stránka pro vás, kde můžete nahrát videa, že? Ale natáčet hlavně. Řeknu vám lidi, pokud by vás zajímaly jaké zajímavější ještě věci, vám doporučuju, přímo vám, přímo tady ze mého kanálu doporučuju, je to zdarma kniha. Je první díl je lidi zdarma, druhý díl bude asi taky zdarma, uvidí se. Je to knížka Stavem 30 zpátky. Hodně lidí už o to má ohlasy. Super kniha, bomba, tu taky. A víte proč lidi, protože v knížce je napsané úplně všechno, co by vás mohlo zajímat. Jsou to hlavní příběhy, které jsou reálné, strašně hodně reálné a jsou udělané pro vás, kteří se jak kdyby zajímají o tyto věci. A je to hlavně udělané pro lidi, kteří už dávno nevěří na to, že by prostě mohli něco ještě dokázat. Lidi, já vám řeknu těm, kteří si myslí dneska, že už nic nedokážou, tak vám řeknu se pěkně a milu. Protože ještě, víte co, je ještě plno věcí, které vy můžete dokázat, ale stačí jenom blbě chtít a můžete mít všechno. Řeknu vám, já jsem chtěl 100 odběratů. Za necelý 3, no za necelý 2 roky jsem je dosáhl. A víte proč? Protože lidi, já jsem se nebál toho, že jsem hned skončil na YouTube. Já jsem začal hodně lehce, jakože jsem prostě nevěděl, co přesně jako budu tak natáčet, ale pak jsem si zjistil, že jednou jako prostě dosáhnu tu, co já chci. Víte lidi, aj ten strom tady je za 100 odběratů a pořád jako když tady kolem něho jdu takhle prostě a tak si říkám, ty vole, před dvouma rokama jsem chtěl 100 odběratů, nebo už třema, to, dneska už to jsou 3 roky na YouTube. Jsem si vždycky takhle, když končím natáčení, tak vždycky takhle jdu a prostě takhle koukám a říkám, ty vole, vždycky tady takhle po natáčení sedím a koukám, vždycky takhle, když je večer a takhle koukám na ten strom a říkám, ty vole, to už je takový, už 3 roky na YouTube, které dělám a neustále to lidi baví. Lidi, mě to taky baví strašně moc natáčet na YouTube, ale řeknu vám, zase jednou tady jako bude zase něco jiného, že? Já tady dělám ten Minecraft hlavně pro vás, ten svět udělaný pro vás taky a lidi, já vám řeknu, dneska zase otevírám safe, takže kdo lidi má ke stáhnutí, tak si může dneska stáhnout a může si zapařit na mém Minecraftu úplně lehce, takže stačí jenom lidi dneska najít na moje stránku, nebo na můj YouTube kanál, nebo na můj Facebook a máte tam vždycky napsáno můj ten Facebook, nebo na mém Facebooku je napsané kontakt na to, jak se vám kdy připojit. A řeknu vám, já tady nemusím zrovna být dneska, ale pokud byste chtěli hrát Muťák, můžete mi dneska napsat, budu mít do 19 něco čas, po 19 něco, už budu mít něco jiného, takže lidi už nebude čas, takže prostě rychle spěchejte, protože mám pak 19.25 mám živý přenos, takže na YouTube už nebudu, na Facebooku taky ne, no na Facebooku budu, jo to jo, ale
prostě na půlka stránkách nebudu, jo, takže jen tak pro zajímavost. Tak, to jsem tak řekl všechno, no a já si tím myslím, že jsem tím mohl spustit ten vodopád. Co? Můžu, že asi. Nebo já, počkejte, já se musím tady ještě kouknout trošku nahoru. Já jsem věděl, že tady poteče možná trošku vody. Víte, já vám řeknu jednu věc lidi, pokud jednou vy se dostanete na ten YouTube a budete už ho mít jako ten svůj YouTube kanál, tak vám přeji lidi, všem vám přeji teď dneska, abyste si dosáhli svých snů. Protože jak říkám já vždycky, pokud si lidi jdou za svým sny nebo za svýma snama, tak si je vždycky splní. A vždycky to funguje lidi. Stačí jen a jen chtít nic jiného. Nic jiného, nic víc, nic míň. Jen chtít. Neobyčejně chtít. Oh. Takže prostě je to, jsou to velké dneska lidi možnosti a já si myslím, že pro vaše možnosti, kteří jako dnešní generace, jako která dneska už je, tak prostě může dneska dosáhnout už čehokoliv a já o tom už vím své, protože mi je 15, už na tom YouTube něco zažil jsem něco i v životě a vlastně mám i knížku o tom vlastně, jak kdyby půlka mého života na YouTube. Je to prostě hafu a hafu věcí, které prostě se dneska dozvíte z té knížce. Kusu knížky je nekonečno, jo. Je, jako je to pořád jeden díl, ano. Ale lidi, řeknu vám za ten jeden díl, co já jsem napsal, teda té knížky. Děkuju úplně všem přátelům, které mám, protože bez nich by tahle kniha asi nevznikla. Já vám řeknu proč, protože bez nich ta kniha nemohla vzniknout, protože na půlku, kdyby jsem nezažil ty příběhy, neboli nezažil to, co se mi stalo teda, tak prostě by ta kniha ani nemohla existovat. Ona ta kniha je vlastně založena jenom na těch příbězích, ale pokud máte zájmy a zajímáte se o tady tyto věci, tak lidi vám doporučuju tu knížku, protože ta kniha je o tomhle a byla vždycky udělaná jenom pro tyhle věci. Pokud by vás zajímaly víc věci, kdyby o mém kanále třeba, tak mi může dneska napsat, můžeme klidně pokecat, můžeme někdy klidně pokecat i jinde, ale jestli máte lidi vážně o tady tyto věci zájem, tak si lidi běžte za tímhle, protože já jsem tady pro vás, pro vaše informace vždycky tady budu a jestli máte přání nějaké, tak mi můžete dneska říci, já vám tady tohle přání můžu klidně splnit a příště třeba můžete jako být třeba v tom videu vy, že jestli chcete si tady zahrát na tom světě, tak vám doporučuji si stáhnout ten Safe House, teda Safe, a můžete si tady zahrávat vy dneska. Tenhle svět dneska už nebudu potřebovat, protože dneska já tady už nebudu. Já tady dneska jsem jenom volím to natáčení, ale po natáčení vlastně ten se vypínám, nebo po natáčení vám nechávám volný prostor na hraní a pak já už končím taky, takže jenom takhle pro informaci. Takže prostě lidi, máte dneska možnost, můžete si zapařit, můžete si spolu s kamošema zapařit na mém setě, můžete si vyblbnout, můžete prostě dělat úplně dneska cokoliv, co by vás mohlo napadnout. Sakra. Toho se nevěpadnu. OK, lidi, já si myslím, že teď bychom mohli pustit vodu, protože už jak kdyby bude za chvilku druhý večer, já už to tady pomaličku toho videa ukončit, protože už se tady koukám, už to bude za chvilku hodina. A já si lidi myslím, že pomaličku, když tady jdeme pustit tu vodu teda, tak pak by už toho teda se mohlo ukončit, že? Protože už se natahuje strašně mega dlouho, takže teď jenom jdeme pustit vodu a bude všechno lidi. Takže lidi, pokud se vám dnešní video líbilo, tak vám, tak bych chtěl po vás, abyste nám přihodili ten like, protože za každý like vám budu děkovat nesmírně a já si myslím, že už teď můžeme pustit vodu. Aha.
Tady to jenom ještě zasním. Jo, takže lidi, vodopád je půlce cesty. Já se ještě pro vodu pár. Hlavíku. Já si myslím, že dneska, no jo. No, lidi, tak to je cute, to je bomba, to se mi líbí. A to je ještě, co by bylo lepší, až to bude celkově, až to tady dostavíme celkově příštím díle, možná asi už. Ojaj, tady nám to trošku teče. No to pak opravíme, ale já tady už tady jenom to půjdu dodat a už vlastně to video končí, protože už tady vidím, že už se pomaličku mi, že už tady to klesá. A že vlastně uvím aj to, že prostě už se to natáhuje do hodiny skoro, takže lidi, já si myslím, že už pro dnešek to jak kdyby bude takové všechno. Já tady ještě raz opakuju, lidi, pokud máte vážný zájem o knížky, jako je knížka Stem, se vrací, je zpátky teda, pardon, tak vám doporučuji si o ní říct si na mém YouTube kanále, je úplně zdarma, takže pokud máte o tady tyto věci zájem a zajímáte se o knížky, tak doporučuji tuhle knihu, je to dost zajímavá, napínavá kniha. Řeknu vám, četlo to hodně lidí, nejse první ani nejse poslední, kdo by to tady nečetl, že? Takže tam bude. Ok lidi, já už si myslím, že dneska tady můžeme to pomaličku takhle jakoby ukončit tady na tom stromě, takže já si tady budu kouknu na ten fotopad. No tak nic, jsem. Co asi tady ještě postavím bloky. Takže lidi, já už si myslím, že dneska už pomaličku můžeme ukončovat. Lidi, já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud jo lidi a chtěli byste další díly už takhle, že už bude méně toho sekání. A pokud lidi se vám líbí ten vodopád jak mě, tak vám budu strašně děkovat, když mi hodíte ten like. A já doufám, že vám dneska ten teda díl líbil. Pokud máte zájem o knížku Stem se vrací, je pořád možnost, je to zdarma, takže jen stačí jenom napsat. A můžete mít zdarma doma. Takže to je pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Doufám, že už se vám nesekal dneska to video, že mi nebudete mít komentáře. Stemexy bylo zasekané. Doufám, že už nebude dneska. Já už si myslím, že to dneska bude pomaličku všechno. A já se s vámi loučím a uvidíme se u 54. dílu. A nebo na Facebooku 19.25. Čau, čau.